Hradec Králové se opět po roce stal dějištěm velké ceny Hradce Králové v plavání. V letošním roce pořádáme třetí ročník této velké ceny, která je součástí takzvaného českého poháru v plavání, který má 10 kol. Hradecká velká cena je jejím prvním kolem každoročně. Velká cena Hradce Králové v plavání je nejvýznamnější plavecký závod v Hradci Králové i v celém Královéhradeckém kraji. Počty plavců nejen z Česka, ale i zahraničí prestiž závodu potvrzují. Je zastoupena celá Česká republika, přihlásilo se nám 495 plavců, což je rekord a znamenalo by to nějakých 2200 jednotlivých startů závodníků. Bohužel kapacita bazénu nám toto nedovoluje, byli jsme nuceni přistoupit k malé redukci, a takže tu máme přibližně 350 plavců a téměř 1600 startů, což je téměř o 100 více než v minulém ročníku. Jinak kromě samozřejmě České republiky, včetně reprezentantů našich domácích, tady máme reprezentantku ze Sýrie, to je taková specialitka, zvláštnost. A dále tu máme plavce z Polska, Německa, Slovenska. Organizátoři chtějí tento závod pořádat ve východočeské metropoli i v příštím roce.